Jak se oblékali Ašáci v první polovině 20. století? Přesně to můžete zjistit v Ašském muzeu v Mikulášské ulici. Vernisáž výstavy dobového oblečení a fotografií se konala ve čtvrtek 12. července 2018. K vidění je ašský kroj, svatební šaty, vycházkové obleky i spodní prádlo. Naše výstava se jmenuje Jak se Ašáci oblékali do první poloviny 20. století. Rozdělila jsem to na dvě části. V první místnosti tedy máme vesměs bílé prádlo, a to tady spodní, ložní, zástěrky a všechno, co k tomu patří. A v té druhé místnosti už tak, jak se Ašáci dokázali vyfiknout. Prádlo jsem měla v depozitáři, ale musím říct, že pokud bylo složené, jak bylo v depozitáři, tak to nevypadalo až tak, než když jsem to položila na to žehlící prkno a viděla jsem vlastně ty skvosty a to, co všechno naše babičky a prababičky uměly. Jak si s tím vyhráli, jak vlastně to muselo být nazdobený. Poděkování patří hlavně těm, co vlastně dokreslili tu výstavu ve směru, že to má ten nádech té doby, a to tedy těm, co zapůjčili muzeu kousky nábytku. Je to rodina Balšánů, která zapůjčila krásné noční stolky dva ze začátku minulého století. Potom pan inženýr Malý zapůjčil toaletku a paní Šimková taburet. Měla byste popsat, jaké mělo staré prádlo přednosti a jaké mínusy? Taková košilka noční nebo spodní, nebo jak už se tomu dřív říkalo, tak se vlastně nosila po celý den a po celou noc. Takže vlastně večer se jenom svléklo to vrchní a šlo se spát vlastně v té spodní, co by noční košilce. Pro mě by to bylo mínus. A co se kvality oblečení týče, kvality látek, jak je to třeba v porovnání s dnešním oblečením? Tak to je taková záludná, těžká otázka. Mě strašně přírodní materiály, teda strašně mám ráda, takže mi to sedí. Ať už len, bavlna, vlna, je mi určitě příjemnější než nějaký umělý materiál, i když je elastický, musím říct. Jde vidět, že má asi i delší trvanlivost přírodní materiál. Má. Všechno to přežil, i se mnou. A doufám, že i přežije pro další generace. Preciznost tehdejších krejčích a švadlen můžete obdivovat až do 7. října letošního roku.